Osvětlení přechodů zachraňuje životy. Proto chceme na rizikových místech rozsvítit. Rozhodněte, kde máme pomoci. Hlasujte na ČES.cz. Jsme s vámi. Skupina ČES. Dobrý den, děkuji, že jste si zapnuli internetový kanál serveru motýlek.com, nazvaný Motýlek TV. Pravidelně zde děláme rozhovory s lidmi, zajímavými figurami českého biznesu, potažme slovenského, někdy středoevropského. Do středoevropského regionu je začleněn a zakousnut dnešní host, jeden z nejmladších, které jsme tu kdy měli, ale s velmi zajímavou biznisovou minulostí a jak se ukazuje, tak s neméně zajímavou budoucností. Já zde vítám Jakuba Havralanta, v současné chvíli ještě stále šéfa silné internetové skupiny Allegro Group Česká republika a zároveň akcionáře, minoritní akcionáře Leo Expressu a investora do mnoha startupů, zatím orientovaného, kromě těch vlaků, hodně internetově. Řekl jsem zatím ještě CEO Allegra, to zatím je, protože v tuto chvíli se děje něco, co byste měl komentovat vy, jinými slovy opouštíte tuto svoji práci. Tak se pojďme o tom pobavit. Dobrý den, Petře, já vás taky zdravím. Tak jasně, já v podstatě jsem po nějaké delší době se dostal do stádia, do rozhodnutí, které nebylo úplně lehké. Na druhou stranu, delší dobu už mě to k němu táhlo a rozhodl jsem se zase plným fokusem věnovat svým vlastním biznisovým aktivitám a ukončit mou manažerskou kariéru ve společnosti Allegro. Ten moment byl vhodný z několika různých důvodů. První je to, že jsme dosáhli nějaké mety, která i pro mě byla velký cíl, a to nějaké jakoby dotvoření, sfuzování a konsolidace těch aktiv, s kterými my jsme tady poslední roky pracovali. A druhý důležitý parametr bylo taky to, že si myslím, člověk, můj nástupce, který bude pokračovat, tak bude ve spousta ohledech, myslím si, že je vhodnější pro tu roli do budoucna, pro tu společnost. Ta vaše role byla nějakým způsobem konsolidační, řekněme, nebo jaký byl váš cíl, když jste do Allegra přišel? Bylo by asi dobré zmínit tu historii vašeho příchodu do Allegra. Vy jste tam přišel společně s vaším projektem, který jste vytvořil těsně po škole Bezrealitky.cz, vlastně startup v roce 2007 je oceněn jako startup roku. Byl pohlcen Allegrem, ale vzniklo to, že vy jste vlastně se integroval do té společnosti, takže jste stal jejím šéfem. Jo, je to tak. Když nebylo to úplně navázané, tak přesně společnost Allegro opravdu jakoby koupila můj první biznis. Potom tam byla nějaká mezera, kdy já jsem se začal trošku dívat i po dalších věcech. V tom období byl jsem spoluzakladatel projektu Honzova hypotéka, který se postupně včleněval do holdingu finančního Chytrý Honza CZ. A po roce jsem nastoupil do Allegra jako CEO pro Českou a Slovenskou republiku. Takže to taková obrácená integrace, kdy velká firma pohlcuje tu malou a vlastně vyměňuje svůj management, tak já jsem to provedl naopak. Tím cílem bylo, protože tady se Allegro, původně polská skupina, se tady etablovala, hodlal tady dělat akvizice, to jste měl na starosti vy, čili cílem byla expanze, v tuto chvíli je nějakým způsobem dokončena. Já když se vrátím k celé té diskuzi, jak vlastně to vznikalo, tak já jsem člověk od přírody podnikavý, mám rád, říkám tomu, value creation. Jsem rád u věcí, kde ta hodnota opravdu vzniká, jsem na to hodně zaměřený. A je to něco, co mě motivuje vůbec pro to, abych každé ráno vstal do té práce a ten business dělal. A v době, kdy vlastně my jsme začali diskutovat tuhle příležitost a mi bylo nabídnuto k úvaze, jestli bych do něčeho takového šel, tak já vlastně, jak jsem to poprvé slyšel, tak jsem řekl, že to není něco pro mě. Že já jsem ukončil nějakou kapitolu, kdy jsem založil svoji firmu, prodal jsem ji a jsem připravený se vrhnout do něčeho dalšího. Nicméně po diskuzích jakoby s lidma, akcionářema společnosti Image Allegro jsem začal víc a víc jakoby chápat jejich vizi a představovat si, co se tady bude dít ty další roky.
a oni mě přesvědčovali o tom, že tady potřebují někoho, kdo ten drive má, že tady chtějí podnikatele, že ta výzba bude v integraci různých kultur po akvizicích, což je jakoby poměrně obtížná záležitost, že to bude o rozvoji těch jednotlivých projektů produktově. To znamená, že to rozhodně nebude korporátní práce a opravdu nebyla. Takže já, když jsem na nějakou dobu nad tím přemýšlel, tak mě to v jednu chvíli hodně nadchlo a vrhnul jsem se do toho na 120%. A musím říct, že to bylo opravdu takový, jak jsem si to představoval. A že té práce tam bylo hodně, ale zároveň byla extrémně zajímavá a bylo to nádherné skloubení biznisové iniciativy, driveu, kdy akcionáři Allegra jsou extrémně podnikatelsky orientovaní a extrémně orientovaní za hodnotou a za tvorbou hodnoty. Ale zároveň jakoby s možnostma velké firmy, obrovské skupiny, která má jasnou vizi, která má jasný směr. A myslím si, že to byla unikátní příležitost na českém trhu a naprosto, myslím si, že i regionálně hodně zajímavá. Jste schopný poodhalit trochu karty toho tehdy vypořádání, když vy jste tam tedy prodával bezrealitky.cz, měl jste spoluinvestora Kamila Vacka, ten byl vyplacen, vy jste za odměnou tedy získal samozřejmě funkci v řídící funkci, ale byl jste zainteresován i nějak na podílu na českém Allegru, nebo ne? My jsme v podstatě dělali nějakou kombinaci vypořádání za ten prodej mojej firmy. To znamená, já jsem prodal svůj podíl, plus samozřejmě jsem měl... Za kolik tenkrát bylo bez realitky? Jako úspěšný startup? My to úplně jakoby nezveřejňujeme přesné čísla, ale řekněme, že jsem dostal desítky milionů. A vlastně součástí té dohody samozřejmě byla nějaká jakoby motivační struktura rovnice do toho mého působení a navázaná na ty cíle dalších let, jak se vůbec celé Allegro v Čechách na Slovensku bude vyvíjet. Ale na podíl firmy jste si tedy nešáhl, Allegra? Ne. Ne. Když jsme bavíme se o velikosti firmy, díval jsem se na poslední čísla té matky holandské MIH Allegro BV, kde uvádí aktiva ve výši v roce 2011 827 milionů eur. Poměrně značná částka. Allegro je, jak jsem říkal, silně etablované v Polsku, což asi bude tvořit většinu těchto aktiv, ale nakolik byste valuoval současné Allegro v České republice a jeho aktiva? Já tam vidím dvě hodnoty. Vidím tam nějakou jakoby účetní hodnotu, kterou můžem, řekněme, takovým více klasickým a finančním oceněním určit z těch výsledků a potom tam je nějaká hodnota celého toho postavení vůbec té vize v kontextu středoevropského hráče, s kterou pracuje samozřejmě jako MIH Allegro jako holding. Nicméně v obou těchto jakoby pohledech se bavíme u českých aktiv miliardách korun. V poměru k polským je to třeba percentuálně, jaký podíl je české Allegro v celé skupině? Desítky procent. Nižší desítky procent s tím, že se za poslední roky to výrazně jakoby posouvalo, řekněme, z nevýznamného až do nějaké úrovně desítek procent. Předpokládám, že nejcennější aktivum je Heureka? Účetně dneska Heureka vychází hodně zajímavě, protože ekonomicky samozřejmě tam to vychází pěkně. Na druhou stranu já si myslím, že Aukro ze svou pozicí na trhu s tím, jaké dělá čísla, je taky hodně zajímavé. A samozřejmě jsou tam jakoby platby, které mají obrovské nárůsty a myslím si, že to bude jeden z core pilířů i těch budoucích valuací. Vy nereportujete čísla, nicméně podle našich odhadů se ty obrat Allegra může pohybovat někde pod miliardou korun. Opravte mě, jestli si se mýlím, někde ve vyšších stovkách milionů korun. Můžete být trochu konkrétnější, jaká je ziskovost? Asi se z toho dá udělat obrázek o postavení Allegra na českém internetu někde vedle Seznamu, vedle Alzy třeba a tak dále. Já si myslím, že pokud bys, my ty čísla opravdu nekomentujeme, nedáváme ven. Na druhou stranu, myslím si, že Allegro je klíčová přední internetová firma dle ekonomických parametrů v Čechách. To znamená, když tam budeme zařazovat dvě firmy, tak si myslím, že by se tam Allegro vešlo. Důležitá
část nebo důležitý mezník v historii Allegra v České republice byla akvizice MOL.cz, což sice je akvizice Nespers jakožto vlastníka Allegra, ale byla dělána přes Allegro MIH. Nicméně MOL.cz nepatřil pod vás, je to v té struktuře Allegra někde vedle sebe, jak to vlastně vypadá? Je to tak, že vlastně Allegro pod sebou, to znamená, já jsem pod sebou neměl retail a ten retail je budovaný trošku jakoby kolem právě i kvůli tomu, že některé ty akvizice jsou dělány částečně, některé jakoby plně a my samozřejmě s retailem jsme pracovali na našich úrovních. To znamená, na Ukru je velká retailová část, funguje tam obchodní oddělení, které samozřejmě má na starost, můžeme říct tomu částečný sourcing a funguje, ale tady tahle retailová, ten segment toho retailu je bokem. Čili jste s Ondřejem Fritzem, vlastníkem NetRetail Holdingu? Ondřej Fritz je můj partner, manažersky spolu nemáme nic jakoby společného. To znamená, když spolu sedíme, tak spolu sedíme jakoby na komerční bázi, a pokud se bavíme o nějaké spolupráci, tak má vždycky komerční základ. Přesto ten odchod je, řekněme, po završení nějaké konsolidace, fúzí, jste říkal, že toto už není pro vás příležitost, přesto takto velká skupina může mít mnohé vize i akviziční do dalších koutky. Necítil jste tam už jako výzvu? Na rovinu pro mě to bylo, já nemůžu říct, že jakoby ten pohárek se vyprázdnil, to je moje motivace, to vůbec ne. Pro mě to bylo jakoby velmi těžké rozhodnutí a já jsem ho dělal několik měsíců i právě v kontextu možných kandidátů, kteří by mohli kontinuálně držet filozofii, kterou jsem v té firmě razil. Takže to nebylo lehké rozhodnutí i v kontextu toho, že si myslím, že Allegro má před sebou jakoby skvělou budoucnost. A že rozhodně teďka jakoby to není ukončeno. Na druhou stranu je to obrovská firma, která bude chtít v určitých ohledech manažersky některé úpravy udělat. A já si myslím, že bych k tomu měl rozhodně dál jakoby z podstaty. A opravdu já potřebuji vstávat do té práce a přemýšlet nad tím, jak tomu spotřebateli, tomu zákazníkovi nabídnout víc hodnoty. Nejste korporátní typ, že už byste udržel. Když to řekneme na plac a to, tak v podstatě takhle. Jenom asi je dobré říct si, kdo je vaším nástupcem tedy? Mojím nástupcem je Honza Jírovec, který v podstatě několik měsíců, respektive v Allegru je už několik let, rok plus, a několik měsíců posledních dělal pro mě business development directora celé skupiny. Takže je to člověk, který ví, co se děje napříč různými biznesy a zároveň je to člověk, který má jakoby manažerské zkušenosti a myslím si, že v řadě těch oblastí bude mnohem lepší než já. Jak se vlastně dívali vlastníci Allegra a vaši šéfové holandští a polští na to, že jste měli vedlejší aktivity, ta nejvýraznější, o níž jsme psali na Motilekom na konci loňského roku, byl vstup do, řekněme, největšího startupu v poslední době Leo Expressu. Nebyl už to nějaký si náznak toho, že jste trochu mentálně někde jinde? Takhle, samozřejmě já, když jsem jakoby do Allegra přicházel, tak jsem komunikoval ten svůj pohled a celou dobu jsem říkal, že já potřebuji jet paralelně a být v kontextu startupu, v kontextu věcí, které vznikají buď to na bílém papíře, nebo mají před sebou velkou výzvu, protože to je něco, co mě baví a kde si myslím, že je to i obor, kterému rozumím a který jsem si prošel a zajímá mě. Takže tohle bylo komunikováno. Na druhou stranu veškeré moje investice, které já jsem v průběhu dělal, byly pasivní. Přes nějaký můj investiční vehikl a řekněme právě to, co mě teďka jakoby táhne do toho budoucna, je to, že to začnu postupně přehazovat a řadu z těch investic, které v tom portfoliu jsou, tak se jim budu moct aktivněji věnovat. V některých bych dokonce rád jakoby se pokusil i o nějaké jakoby, řekněme, navýšení vlivu a manažerské kontroly.
To znamená, teďka budu mít volné ruce k tomu, abych opravdu přišel do nějakého aktivnějšího rozvíjení těch mých věcí. A předpokládám, že teď jste hodně oddán své investici do Leo Expressu. Jak jste na to vůbec přišel, vy člověk orientován hodně internetově a zástupce té internetové generace, že jste se vrhnul do tohoto s prominutím starého harampádí, tedy železnice, velmi nejistého biznesu? Tam je několik jakoby parametrů, já bych na tohle mohl říct v desítky věcí, nicméně ty základní jsou, že mi ten biznis, já jsem se do něho zamiloval na začátku. My se s Leošem Novotným, majitelem Leo Expressu, znáte nějak dále? My se nějakou dobu známe, nicméně jakoby ty intenzivní diskuze začaly právě jakoby kolem tohoto biznisu, kdy už nějakou dobu zpátky, na začátku, když to připravoval, jsme nějaké diskuze vedli, kdy v podstatě jsme se rozešli jenom v diskuzích. Nicméně já před tím spuštěním jsem se k tomu nějak vrátil a vlastně líbily se mi na tom ty základní fundamenty, protože v podstatě i přesto, že to je jakoby takovej ten klasický offlineovej, hodně těžký biznis, tak má to parametry startupu. Vy jste řekl sám, v podstatě největšího startupu v Čechách, já to vidím podobně. A mi se tam strašně líbilo to, že se jde do segmentu, který nebyl inovován hrozně dlouho. A tam ta inovace jde dělat na tolika místech, že já pevně věřím tomu, že se správným týmem, se správnýma věcma, správnou filozofií se na tom trhu, že to bude opravdu velký. Zároveň je to segment, kde teď aktuálně České dráhy vykázaly ztrátu 1,5 miliardy korun a to i provozní ztrátu, že zkrátka jejich vláčky nevynášejí. To samé v radbě Jančura s RegioJetem, to taky není velký zázrak. Čili myslím si, že máte zainvestováno samozřejmě na leasing, ale ve vlacích je hodnota 1,5 miliardy korun. To už je přece jenom něco jiného než bez realitky CZ a než internetové startupy. Nejde z toho trochu strach? Tak ze všeho jde strach, začím jakoby očekáváme i velkou příležitost. Na druhou stranu říkám, když tady vyzmiňujete nějaké provozní jakoby výsledky konkurentů, mi se strašně hned na začátku líbilo, jak ta firma má postavené tu ekonomiku a tu logiku té ekonomiky. A v podstatě v tom vlakovém biznisu je to strašně moc o nákladech. A Leo Express tím, že je to společnost, která měla bílý papír, řekla si, tady je nějaká příležitost na straně top line, to znamená na straně revenues. Jak k tomu nastavit ten zbytek, aby to bylo co nejzajímavější na té ziskovosti. A v podstatě ty vlaky jsou nákladově tak zajímavě vyprojektovány, že v podstatě, když jsem teďka viděl čísla za duben, které nejsou ještě úplné, ale v podstatě Leo Express je na provozní nule. V podstatě EBITDA nula, což si myslím, že je hodně zajímavé, i přesto, že ten start nebyl úplně ideální. A když za ty poslední měsíce jsem viděl a byl jsem trochu blíž tomu biznisu a měl jsem příležitost ho trochu víc poznat, protože na podzim jsem tu investici dělal s nevelkou znalostí toho segmentu, tak naopak já tomu věřím více a více. A dokonce v podstatě dneska pracuji na tom, jak udělat, abych tam svůj podíl mohl navýšit. Tak když už jsme u toho, jak tedy velký podíl máte v tuto chvíli? Já jsem tu svoji investici strukturoval jakoby investici na začátku, plus jsem si dojednal nějakou sérii opcí. A v podstatě ten můj cíl je, že bych se chtěl dostat k nějakým 15%. V nějakém blízkém horizontu je to? Chtěl bych v blízkém horizontu. Já v podstatě dneska jakoby přemýšlím, jakým způsobem to přestrukturovat, protože ty obce mám na nějakém investičním vehiklu a uvažuji, jakým způsobem bych byl třeba schopen do toho pustit se mnou nějaké jiné investory. Už jste někoho oslovoval v této věci? Nebo jste i připraven sám ty obce uplatnit a to, co jste si za svou kariéru viděl, tedy vrhnout plně do vlaku? Já jsem ze svých jakoby investičních prostředků samozřejmě jsem koloval a koluju to, co jsem schopen. Na druhou stranu na celé vypořádání vlastní peníze mít nebudu. Takže jsem jakoby teďka připraven aktivněji se o tom s pár lidmi pobavit. Doteďka jsem na to neměl moc prostoru, ale je to jedna z prvních věcí, kterou jakoby teďka aktivně chci udělat a chtěl bych tu příležitost využít.
Pro vás je to oportunistický přístup, takže třeba plánujete brzký exit, pakliže tento startup se vyvine dobře, nebo je v tom kus nějaké nové lásky v celou industrii a že to třeba chcete tomu věnovat svůj život? Já v podstatě na žádný startup se dneska nedívám čistě exitově. Protože já si myslím, že ten exitový přístup je takový, je hodně nebezpečný. A já mám rád, když tam je scénář B a nějaké unikové dvířka, to znamená, že ta firma má naprojektovanou v jednu chvíli nějakou ekonomickou zajímavost i z provozu. Takže já veškeré své firmy jakoby ženu do toho, aby v určitou chvíli ta ekonomika dávala smysl. A já jako akcionář, abych nebyl závislý na tom, jestli to někdo koupí nebo nekoupí. A ty vlaky jsou v tomhle ještě dále. Já si myslím, že ten vlakový biznis do budoucna teprve ten potenciál odkrývat bude. A v podstatě tak, jak já za sebe to chápu. Já to chápu, že jsem si koupil lístek do biznisu, který se bude teprve liberalizovat, který se teprve bude rozjíždět a v kterém se ty možné jakoby cesty, jak fungovat komerčně, budou otevírat. To znamená, já si myslím, že ta firma může být zajímavější i jakoby v běžném provozu. A proto říkám, bych se chtěl dostat na nějaký signifikantnější podíl. Už dneska jednám o tom, že bych jakoby i v nějakém manažerském fungování nebo určitě minimálně za aktivního akcionáře té firmy chtěl pomáhat. Tak bez pochyby byste tam mohl přinést své online zkušenosti, minimálně třeba v online ticketingu, který obecně v České republice není zrovna na výši, co se vlaků týče. I toto je třeba budoucnost vaše, nebo vaše řešení nabídnete Leo Expressu? Je to tak, je to jedna z věcí, kterou už nějakou dobu rozvíjíme kolem těch vlaků. A v podstatě investice do Leo Expressu pro mě byla i trošku takový odrazový můstek do tohohle biznisu. Že byste sám se věnoval biznesu online? Je to jedna věc, na kterou se dneska hodně do hloubky díváme a zvažujeme možnosti a myslím si, že tam ta příležitost je. Je tajemstvím, kolik jste zhruba zatím nainvestoval do podílu Leo Expressu? Desítky milionů. A jste připraven ještě nějaké přihodit? Jak říkám, já jsem na začátku to pro mě byla, řekněme, oportunisticko portfoliová investice. Dneska se to pro mě stává za tu dobu těch posledních měsíců, kdy jsem viděl, čím si ta firma prošla, co dokázala zvládnout. I třeba na úrovni Leoše, jako CEO té společnosti, tak jí věřím víc než předtím. To znamená, já jsem připravený do toho dát opravdu hodně. A zároveň i ty parametry, které dneska jakoby sledujeme, nárůst obsazenosti, stabilizace a zvyšování průměrné ceny, která na tom vlaku je, tak vypadají velmi dobře. Takže... Vy jste na konci roku emitovali bondy, slibovali jste si od toho získání až, mluvíme za Leo Express, až 500 milionů korun, bylo to méně, získali jste těsně přes 100 milionů, které předpokládám používáte na další rozvoj. Teď aktuálně v polských médiích probleskla zpráva, že jednáte s Dolnosleskou autobusovou společností na provozování, ale provozující vlakové tratě mezi Varšavou a tuším Poznaní, Varšavou, Katovicemi, Krakovem. Je to pravda? Jsou tam tato jednání v běhu a je to váš cíl se tam etablovat? Jak říkám, těch příležitostí na té železnici my analyzujeme a řešíme opravdu spousta. A tohle je poměrně velmi konkrétní případ a už a jak si Polsko, popsal. Polsko je rozhodně ve fázi exekuce. Jo, to znamená, myslím si, že reálně společnost Leo Express se připravuje na druhou fázi a na ta druhý velký krok, který po spuštění tady páteřní trasy v Čechách udělala. Tak... A to je formou akvizice celé této společnosti nebo jenom jaksi spolupráce s ní na provozování těchto tratí? V současné době, co já vím, tak je ve hře více variant, takže se paralelně jede jakoby po několika kolejích. Mm. Váš zmíněný vehikl investiční Rockaway Enterprises je firma, která
už v průběhu vašeho působení v Allegru investovala do různých startupů, některé známější, některé méně. Mě zaujala v tom portfoliu firma nebo server Zarpo, brazilský server, a nejste jediný, kdo z českého prostředí internetového investuje do Brazílie. Jak se jeví tento startup, nebo už je to možná ve fázi běžícího zavedeného biznesu? Co to vlastně je? Ta brazilská investice pro mě je z těch zajímavějších. A v podstatě ta firma je dneska, má rok a půl za sebou. Je to firma, která dělá kolem 20-25 milionů korun měsíčně, to znamená, už to začíná být zajímavý. Obratů. S tím, že v podstatě před rokem firma existuje rok a půl, s tím, že aktivně funguje a necelý rok. A to je e-shop nebo co to? Je to segment vlastně online cestování, exkluzivní balíčky hotelů, víkendové pobyty, které jsou spíše určeny na tu vyšší střední a vyšší třídu té brazilské populace. Je to takový jakoby uzavřený klub. To znamená, není to otevřený portál, je tam specifický obchodní model a zatím to vypadá velmi dobře. Vy jste tam jako pasivní investor, finanční investor? Já jsem tam jako finanční investor s tím, že ten timing byl zajímavý, protože mi se tam podařilo investovat v podstatě před startem a ten start šel okamžitě nad plán, takže já jsem s ním byl spokojený, protože kdybych počkal 2-3 měsíce dál, tak už mám problém s tou valuací. By to bylo dražší. V Česku jste zainteresován a zmínil jste to v Chytrém Honzovi, což je také poměrně zajímavě fungující portál, který vlastníte společně s Jiřím Patákem. Jak vidíte svou budoucnost na tomto poli, nebo to třeba nehodláte přenechat panu Patákovi a věnovat se fakt jen vlakům? Ty online finance jsou v podstatě věc, ke které jsem čichl na začátku poměrně aktivně přes Honzovu hypotéku, tržiště hypoték. A je to segment, kterému na internetu taky věřím, protože to v podstatě vedle vlaků splňuje nějakou indicí toho, že se vytváří, že se jde do trhu, který není prozkoumaný, kde je třeba vytvořit, jeho třeba trošku disruptovat, je třeba vytvořit nové, ať už obchodní, tak i jakoby spotřebitelské modely, jak s tím pracovat. Takže samozřejmě ten biznis není úplně snadný. Ale o to je zajímavější a myslím si, že do budoucna to může být jedna z velkých věcí. A je to, pro mě to je v podstatě jedna z těch tří základních věcí, v kterých bych právě naopak dneska aktivně chtěl pomoct a v současné době se snažím dokonce nějakým způsobem jakoby navyšovat svoji účast. Tak mi nezbývá, než vám v těch vašich budoucích aktivitách a v téhle poměrně zásadní kariérní změně, kterou jste, a díky za to, komentoval pro motýlek.com, popřát hodně štěstí. Každopádně vám děkuju, že jste přijal pozvání k tomuto rozhovoru. Díky, taky. Na shledání se těším s vámi zase u dalšího rozhovoru na motýlek.tv. Buďte nám věrní.